Krásný den. Dnes jsem si pro vás připravila lekci s fitboly, neboli gymnastickými míči. Kdo by se tuto pomůcku doma neměl, věřím, že tu lekci i tak zvládnete odcvičit. Některé cviky jsou takového charakteru, že to prostě zvládnete, když ho nemáte. Příklad máme na začátku po zahřátí výpady, máme tam skvoty. Ty výpady s balónem samozřejmě vypadají trošičku jinak, ale bez balónu, když opřete nohu o zem, tak to můžete dělat úplně stejně. Stejně tak ty vzpory, které tam máme. Co ještě dodat, ta lekce je trošičku volnějšího charakteru, není tak dynamická. O to ale je náročnější na balanci a na zapojení celého středu těla. Pokud nemáte balon doma a chtěli byste si ho zakoupit, tak vám ještě dám dolů pod video takovou tabulku nebo takový prostě návod k tomu, jakou velikost si zakoupit k výšce vaší postavy. A pustíme se do toho. Povolte kolena, chytněte míč, ramena nejdole hlavu nahoře a jenom volně šlapej na místě. Držíte chvilečku chůzy a rozdíbeme si paže. Před paž s míčem, pojď jenom před a lehce jdu, jenom malinko. Drž ještě chvilku a zvedni balon výš, zvedni a jdu. Pojď ještě chvilku, drž ještě dva. Tak a pojďme jenom do široké chůze míče, volně dole. Jenom volně šlapej. A všichni tady, protože jsme trošku sousedy, zkusíme jenom míč odzvednout. Yeah.
zadešky dozadu. Drží ještě chvíli. Námi se zastavíme a záda pro kulaky nahoru. A rovně dolů. A ještě kulaky zvednu. Srovnám ještě dvakrát. Hop. Tak, pojďme zůstat dole. Srovnej se chytrá v pěsti. A lehce zapomínu do toho míče. Povozí ty ruce, jo. Pak ať vám míč neujede. Tak, stop. Přes mámu. Doprava na střed. Malý pohyb dole, teď, hop, hop, udrž ty doma, první se maximálně
Pojď na to. Hop. A drž.
balon. A pozor, nebojte se, jdeme se druhou rukou. A ten balon se na vás. Necháme si pravou rukou u sebe. Necháme si přítěž balon. No a první se pováme vyrobíte, jo, vytaží náhova. Nic víc než, jo? Tak, jsme to toho hodně nadvednout. A jdeme si náhodou a jdu. Pojďme na to. Zvědni a vrať. Musíme nevytážit příšku takhle nahoru. Ale mějte ji do půl nebo zlední pterů. Ať nám zavírá za větši. Brž ještě stejně, kdyby bylo jeho pojelo, podložte si ho víc. Tak, a zkusíme v tempu nahoře. Malinký pohyb. Volně, volně dýcháš. Vidíš se lehce toho balónu. Na chvilku budem jako oporu používat jenom tu spodní ruku. Tak doufám, to zvládne. You give me more than you can bear. Shit.
hezky. Nohy ruce od sebe. Zase pozor na záda, zkuste mi je pěkně udržet. Kdyby to nešlo, prohýbali se vám moc, tak neděláte tak velký rozsah, ale necháte se jenom maličkej. Třeba v téhle variantě, která má druhou to stejné. Malinký nos. A vrátím vám zlávě, přijďte dál. A vrátím. Yeah.
měli ta stehna na míči a jdeme jenom tlačit úplně do toho míče a zároveň stehna do míči. Zatlač, povol, zatlač a povol a my zvládneme my k sobě a víc od sebe. Zase ale pozor na ta záda. Hop, vyrať, hop, vyrať. Ještě čtyřikrát. Třikrát. Poslední do. A stop. Povol to, míče zpátky. Teď se zase posuním trošičku dál. Tak, a zkusme jenom pod paty. A zakopeme mezi patama do toho míče. Uvolním si ta stehna, která teďka taky docela pracovala. Povolím to hezky. No ale škodím na protažení, tak zkusíme ještě jednu věc. Necháme si pravou patu nahoře. Levé chodidlo půjde ze předu. A jenom tu patu zatlačím vrchu dolů. A chodidlo proti tomu balonu. Bacha, ať si ten balon nevystřelíš. Drž ještě chvilku. No a my to vyměníme, jo? Levá pata nahoru. Pravé chodidlo ze předu. A zase tlačíš tou patou vrchu chodidlem od sebe. A nevystřel si ten balon, jenom lehce zaber. A trošku to pomož. Tak, super. Povolíme dolů, přejdeme pomalu do sedu a protáhneme se. A jdeme se protáhnout na závěr, pojďte s levou nohou do předu. Pravou si nech pokrčenou, dlaně jdou na ní a jenom se hezky vytáhnu se rovna. A zkusím se malinko předklonit s rovnýma zádama, když to půjde. A jenom kousat, jo, abychom cítili protažení levé zadní strany. Tak, pojďme lehce do záklonu, přitáhnu tu nohu. Srovnej se chytí, chytí patu z nější strany, koleno vnitřní a patu tam do sobě, koleno lehce vystane, rovná se, můžu pokrčit tu spodní nohu, lehce chytit horní ze spodu a kolem se k ní zabalit a jenom tam zůstanu. Tak, pojďme jenom povolit. Tvář ruku na těla, zvedni se nahoru, tu levou pokrčí a tu pravou malinko do strany. Vytáhni si když to půjde, ty špičku a lehce vytáhni patu nahoru. Když to nepůjde, nedělej, úplně jenom úplně. Levá patu nahoru, pojďme do úplnu. Teď už si mi k té noze a chvilku tam zůstane. Tak, malinku povolte pravý lotec blíž ke koleni. Levá patu nahoru obloukem, prstí dozadu, pravou zvedni a zkus maličko zvednout teď. Trošku od země. Vrát zpátky, srovnej se a jdeme opačně. Pravá přiblížím k nitru, hezky rovný předklon, tak jak to bude, kam je to zvládnu za záda. Tak a opět přitáhnu koleno rovně spadný a půjdu opět jenom kroužit k nitru na jednu stranu. A to stejné na druhou, nikam se nespěcháš. Zastavíme, chytíme patu z vnější strany koleno vnější, patu tam k sobě koleno tlačí na lice. Zvedej se nahoru, pravou pokrčku úplně, levou do uložení a opět zkusím chytit špičku a když to půjde zvednu levou zase patu. Pravá paha jde bokem, natočím se k noze a levé hladu opět malinko blíž ke kolenu. Tak, srovnám ho, pravá ruka oboho, opřu o zem, levá nahoru a zkusím zvednout malinko tadyček. Tak, ty můžete se srovnat.
Hrajeme zpátky, ráda bude hrudní smyk. Hrajeme zpátky a jdeme ještě ramena. Volní kroužky do zadu. Kloubecky celá. Ještě dva kroužky stejné. Nezpětej mi na to pohodička. A na cítěčku ještě pravá a levá. Volní pravou a levou. Teď je taková osmička těma rukama a můžu dělat malý prsty. Zápis. Jednou to stejné, zvedni nahoru, stáhnu od uší. No a dnešní, trošku volnější, za to být balanční lekci máte za sebou. A já doufám, že se tady shledáme zase příště. Ahoj!